Živá basa. Stěž to, kurva! A jak to děláme? Náběr jedeme přes DI Box od Varm Audio. Směřujeme do preampu. Nejčastěji 73, 512, TB12, ale to z velké překvapení Midas XL42. Basu nahrajeme dvakrát, jako dva originální tracky. V mixu tracky rozdělíme na low bass, mid bass, ze kterého uděláme kopii. Vznikne high bass. Všechny tracky láduju do bass grupy. Low bass track necháme jako čistou linku. Poděkuješ mi příště. Nahazuju high cut a nechávám jen basové spektrum. Rveme tam seriál kompresí. První kompresor, rychlý atak, rychlý release. Chceme vyrovnat dynamiku. Druhý pomalejší atak, release dle songu, chceme punch. Na mid-bass tracku najebáváme low cut, v crossfadeu s low bass trackem a high cut. Nahazuju dark glass, řešíme zlej zvuk, ošetřuju koncovým EQ. Na high bass tracku ladím polaritu, crossfade s mid-bass trackem a high cut. Nahazuju agresivní distortion, vše pak blenduju dle chuti mezi sebou. Na bass grupě nahazuju sooty, sidechain na kick a snare ve vybraných frekvencích. Nandávám EQ, řeším mid-side a low cut sideu. Jebu tam kompresor na lehké ošetření. Nandávám EQ na detailing. Je to můj postup a můj proces. Pomůžu ti s basou.